Dobrý den a bez žízně. Parné léto, slunce pálí, vzduch je horkem těžký. Chladivá koupel pomůže spolehlivě, ale je tu dilema. Bazén nebo přírodní koupaliště? Každému podle jeho chuti. Bazén to je chlorová chemie, jezírko zase čolci nebo kuňkání žab. Ten bazén vlastně neslouží jako okrasa zahrady celoročně, nebo vůbec vlastně se v té zahradě neuplatní celoročně. To bude vlastně tam okoupání nějakých teplých měsících a po zbytek toho roku vlastně ten bazén je absolutně nevyužitý a hlavně nepřispívá vůbec k té biodiverzitě té zahrady. Léto co léto vyzývají vodárenské společnosti obyvatele, aby v době tropických teplot nenapouštěli z důvodu nedostatku vody své bazény. Ale musíte mít zrovna bazén? Takové koupací jezírko se vejde na lecjakou zahradu a nemá přitom žádné zvláštní nároky. To jezírko funguje od nějaké velikosti asi 60 metrů čtverečních minimálně. Jinak musíte prostě spíš vědět, mít ten důvod. Já už nechci bazén, protože tam je chemie, ale chci vonavou, čistou, zdravou, živou vodu. Takové jezírko lze navrhnout tak, aby voda vydržela čistá takřka celý rok. Očištění se starají rostliny. U jezera nemusíte dělat vůbec nic. To se záleží, kolik je stromů okolo, jaký je spad listí, tak se to třeba na jaře vyluxuje jedno z toho dna a na podzim a to je všechno. Léto a koupání k sobě prostě patří, ale měli bychom k vodním radovánkám přistupovat s rozmyslem, abychom pak nejenom v parných dnech měli čím těšit žízeň. Takže na zdraví.